Dobrý večer na Pětce. Je čas pro pořad Volejte prezidentovi. Dnes přijala naše pozvání kandidátka na prezidentku České republiky Táňa Fischerová. Jak moc je právně nervózní, když se přepočítávají platné hlasy, anebo jak moc je v klidu před tím, než ministerstvo vnitra zítra vznese verdikt? Proč si myslí, zda půjde či nepůjde z kola ven a co to pro ně znamená? Zavolejte a zeptejte se paní Fischerové osobně. Vytáčejte číslo 220 802 a 30 a ptejte se. Kontaktujte nás na Skypeu, kde jsme pod nickem Volejte prezidentovi. Čteme také vaše SMS zprávy na lince 725 802 000 a vzkazy na mailové adrese volejteprezidentovi@5.cz. Posílejte další. K dispozici je vám také facebookový profil televize Pětka, i tam právě teď jsme. Vaše vzkazy zveřejníme na obrazovce a zodpovíme všechny, na něž zbude v následující hodině čas, tedy pojďme na to, vítejte. Táňa Fischerová, vítám vás tady. Dobrý večer. Česká herečka, spisovatelka, politička a právě kandidátka na českého prezidenta. V letech 2002 až 2006 jste byla poslankyní parlamentu za Unii svobody. V lednu 2008 založila klíčové hnutí, které právě vedete. První věc, zajímalo by mě, jestli si užíváte tu kandidaturu na českého prezidenta. Nevím, co si pod tím slovem užívat mám představit. Je to hodně práce, jsem hodně přetížená, nečekala jsem, že to bude takový nápor na všechno, na čas, na duši, na tělo, ale beru to zase jako tu přímou volbu beru jako velkou příležitost pro naši společnost a že to přináší taky občas nějaké napětí a nějaký nápor, to asi patří k tomu. Já si myslím, že je to dobře. No. A naši diváci berou dnešek jako velkou příležitost vám ještě položit pár otázek. Tedy máte slovo. Dobrý večer, vítejte. Dobrý večer. Prosím, mluvte. Dobrý večer, já bych vás chtěl obě moc pozdravit. Děkujeme. A mám na paní Fischerovou takový dotaz, jaký má názor na euro? Děkujeme za otázku. Já se samozřejmě snažím dopátrat nějakého základního pohledu, protože na to jsou rozdílné názory i mezi samotnými ekonomy a bankéři. To není jednotný názor. A to euro má samozřejmě dobré i špatné. Na jedné straně to byl politický projekt, který vznikl tak, že se politici rozhodli, že by to bylo dobré a trošku to zřejmě zapomnělo, že ta ekonomika není vyrovnaná a i ta vnitřní směnitelnost kurzů, že není vyrovnaná. Takže to je možná nevýhoda, protože je těžko něco jenom jaksi statisticky dávat dohromady. Na druhé straně je asi euro určitou šancí pro sjednocení našich zemí, protože dnes asi je to opravdu hodně obtížné být jenom sám a mít svou malou měnu, protože ona se neubrání spekulantům, musí mít samozřejmě velké rezervy, takže ono to přináší výhody i nevýhody a je otázka, co převažuje. Tedy možná by převážilo to, co by vám poradili ti, které byste si kolem sebe shromáždila a ti jsou z kterého toho tábora, jenom abychom věděli. Ano, já se spíš domnívám, že když už to euro je, že by asi horší bylo, kdyby zmizelo, protože by to znamenalo chaos a rozklad, že tedy asi už se musí pracovat s tím, že to euro už bude. Bude, ale já aspoň s lidmi, kteří jsou mi blízcí, mám za to, že by tomu pomohly doplňkové měny, komplementární, že by euro bylo na vrchu, ale že bychom měli vedle toho národní měnu, nějaké regionální a místní měny a to, že by možná bylo řešení. Další divák se chce na něco zeptat. Dobrý večer, dovolal jste se do studia televize Pětka. Dobrý večer, to jsem já. Ano, vítejte, dovolala jste se do studia televize Pětka. Dobrý večer, tady je diváčka z Pardubic. Já bych chtěla vyjádřit velkou podporu a úctu paní Táně Fischerové a říci, že si jí moc vážím. A můj dotaz zní, je pravda, že vám byla zakázána účast na adventních koncertech? Je mi to divné, protože všichni ostatní kandidáti pokračují ve svých činnostech a zájmech. Takže prosím o odpověď a přeji vám hodně úspěchu a zdraví. Děkujeme za telefonát. Děkuju taky moc, ale já tomu taky úplně nerozumím, ale je takové nařízení, že 60 dnů před volbou nemají kandidáti, ale to se možná netýká jenom těchto voleb, ale obecně vystupovat v nějakých jiných pořadech než v těch specifických. Teď jsme si to vysvětlili, jinými slovy. A
Já do toho nějakým způsobem spadám. Mně to sice je taky divný a je mi to hodně líto, ale musím to vzít jako fakt. Zas bych nerada ohrozila adventní koncerty, kdybych třeba natočila už ty předtáčky, které jsem vždycky dělala, a pak někdo řekl, ale tím pádem ten pořad nemůže na obrazovku. Tak to bych opravdu nechtěla, takže radši jsem řekla, já budu respektovat pravidla hry. Tedy budou letos bez vás. Pokud nebudou odložené volby. Kdyby volba byla odložená, možná by tu nějaká šance byla, ale pokud budou v lednu, tak nebudu. Další divák volá. Dobrý večer. Dobrý večer, já bych měl dotaz na paní Fischerovou. Prosím, klaďte dotaz. Jedná se mi o to, nevím, koho mám volit, vůbec nevím. A jedná se mi o to, a protože o paní Fischerovi to moc nevím, tak jestli se jí stalo, že jí za ty éry minulý zavraždili rodiče nebo babičku, dědu, někoho z příbuznýho, za to totalitního režimu, jako komunisti, jestli někoho z rodiny zavraždili na základě z nějakého inscenovaného procesu, jako byl třeba Milada Horáková. A jsem si chtěl zeptat, jestli má někoho z rodiny, koho ji vyhodili ze školy, že dostala zákaz studia. Rozumím, kam směřujete, děkujeme za otázku. Asi bychom to zjednodušili a méně brutalizovali. Jaké jsou vaše zkušenosti s minulým režimem, vaše rodinné zkušenosti, tedy když budeme konkrétní? Ne, naše rodina nijak postižená nebyla. My jsme celkem nebyli na žádném významném místě. Postiženi jsme byli v roce 70-68 po revoluci. To byla celá rodina vyhozena ze svých míst. Můj táta byl šéfem Laterny Magiky a musel odejít a dlouho se potácel, tak jako, že vlastně nemohl se vůbec uživit. Já jsem byla odejita z činoherního klubu, můj bratr z televize a moje maminka z České tiskové kanceláře, takže v normalizaci jsme byli postiženi všichni. Takže vlastně takový častý příběh. Ano, ano, ano. Máme zprávu z režie, že je někdo na Skypeu. Dobrý večer. Dobrý večer. My vás vidíme a i trošku slyšíme, tedy ptejte se, prosím. Ano, já bych se chtěl zeptat panu Fischerovi, jestli by nám mohla vysvětlit. Já jsem byl teďkon 6. ve sněmovně a tam se stalo, že příslušník policie vyzval důchodce, který tam měl takový dva nějaký letáky, jestli by mohl jít nahoru a tam nahoře mu nařezal. Jak je to možné? Vysvětlíte nám to. Bylo to přesně 6. ve 2:45. Děkujeme za dotaz. Jak se k tomu můžete vyjádřit? Vy jste 6. ve 2:45 ve sněmovně nebyla, pravděpodobně. Ne, tak nebyla. Já to slyším poprvé, já o tom vůbec nic nevím. Pokud se to stalo, tak je to samozřejmě na vyšetřování, protože žádný člověk nesmí překročit nějaký pravidla a zákony a tohle je protizákonný čin, ale nevím to o tom nic. Může se stát podle vašich zkušeností? Tak nezažila jsem ve sněmovně, že by se něco takového stalo. Já samozřejmě nevím, o co šlo, nevylučuju, že se něco takového stát mohlo, ale opravdu nevím, slyším to poprvé. Další divák volá. Dobrý večer. No. Máte slovo, dobrý večer. Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat... Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat paní Fischerové, jestli by spíš neměla jaksi mít prezentaci v armádě spásy než v politice. Děkujeme za otázku. Trošku tušíme po těch článcích, které čteme, kam míříte. Mluvte, paní Fischerová, prosím. Já se ráda hlásím ke své činnosti charitativní a jinak solidární, ale stále opakuju, že mnozí přehlédli, že jsem byla 4 roky v politice a že být ve sněmovně a obstát tam, to znamená vystupovat tam, mít nějaké návrhy, to všecko je docela náročný a to není žádná charita. Takže já jenom doporučuju podívat se například, pokud někdo se opravdu zajímá o to, co jsem a kdo jsem, co jsem tam dělala, jak jsem hlasovala, co jsem říkala, a uvidíte, že já nedělám jenom charitu a nejsem jenom typ pro armádu spát. Ono to trošičku vypadá z toho, co jsem četla teď v novinách, no. A co naznačuje tady divák, že jakoby to dobro, které je s vámi spojeno skrze tu charitu, nešlo dohromady s tou politikou. Bohužel to tak asi vypadá. Ale bohužel znova musím říci, že jsem byla v politice a že jsem tam něco dělala. Neříkejte a že bohužel, tam... asi se vám tam líbilo, když tam chcete zpátky. No ne, říkám bohužel těm lidem, že prostě jim musím vysvětlit, že to je jednostranný pohled a že to, že si nevšimli, že jsem něco dělala, není úplně moje vina, protože opravdu člověk musí být trochu aktivní jako občan a musí se zajímat o ty lidi, kteří třeba například kandidují a nabízejí se. Takže i on musí udělat nějaký krůček a říct si sakra, tak co ta ženská tam dělá?
udělala, tak já se na to podívám a pak budu informovaný. Ale tohle je trochu nefér našknout mě, že bych měla jít do armády spásy. Já tam půjdu ráda, na ale mám ještě i jiné činnosti. Z toho dobra, které se na vás jakoby nalepilo. Ale to je lepší věc, než kdyby se na vás lepily jiné. Ano, že naštěstí mi nikdo nemůže říkat, že jsem tunelář. Další divák se dovolal. Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem František Zdráhal a jsem z Loučan na Olomoucku. Jaký máte názor na komunistickou ideologii, která nepojímá podstatné pojmové pravdy o člověku, bez který je každá výchova zcestná, neschopná vychovat zdravě myslící lidi, například pro manželství v souvislosti s duchovním, které dává člověku poznat jeho nedostižnost v životě na hromádce nebo homosexuálním vztahu. Děkuji. Děkujeme za otázku. Prosím. Já si myslím, že komunistická ideologie už prokázala, že nemá recept na to, jak vládnout a na život, že já nejsem ani příznivec Marxe, já si myslím, že on byl, že to byla dobrá analýza, ale že ty praktické návrhy stály jenom na ekonomice a jenom na jedné třídě, že to prostě nebylo domyšlené a nutně to vedlo ke všem těm deformacím, které se potom vyskytly, takže já si myslím, že v komunismu není žádná spása a ostatně, že se ukázalo v minulosti, že to nejde. Byly tu pokusy o reformování, například rok 68, ale ty byly zardoušeny v samém začátku, takže se neukázalo, zda je možné jít jinou nějakou třetí cestou a já si myslím, že my musíme ty třetí cesty hledat. Takže a to, že jim schází duchovní pohled, to si myslím, že je opravdu problém. Já si myslím, že bez duchovnosti čistý materialismus nemůže nikdy najít žádné řešení. Diváci volají a volá další. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je zavolal moc. Já bych se chtěl zeptat jenom, já mám pocit, že když paní, nevím, jestli to byla paní nebo Storočka Fischerová, byla v politice, jestli nepodporovala tady všechny ty úchyláky, homosexuální vztahy a podobně, tak jako bych se chtěl zeptat, jako, jaký má názor na tuto morálku. Vy předpokládám, že jete v heterosexuálním vztahu, no, když voláte. No, úchyláky nějaký podporoval, ale já se jenom zajímá vás, koho budu volit. Teď se vidíte, vzal jste mi otázku z úst přímo. Koho budete volit? Já jsem si říkal, že by možná nebylo špatný volit Soudruha Dlouhýho, protože když si nakradl těch 11 miliard, tak si myslím, že už nebude dál krát jako třeba Soudru Klausy PR a ty průpisky a podobně někde na veřejnosti. Děkujeme i za odůvodnění. Mějte se hezky, nashledanou. Ano, vy jste byla jedna z předkladatelek zákona o registrovaném partnerství, tam zřejmě mířil náš divák. Co k tomu dodat, co bylo řečeno? Odpověď zněla tak, jak zněla. Já se zdráhám ji zopakovat. Si prostě nemyslím, že homosexuálové jsou úchyláci. Já si myslím, že je to jejich osud, tak se člověk narodí. A pro mě ten zákon jednoznačně umožňoval lidem s touto orientací, kteří si ji nevybrali, aby byli také občany a nebyli občany druhé kategorie, aby si mohli vzájemně přebírat poštu, aby se dozvěděli něco o zdravotním stavu partnera. To si myslím, že snad v naší společnosti je normální a že už nežijeme v dobách, kdy se popravovali nebo zavírali do vězení. Proto taky pána teď nezavřou, ano, že se takhle ptá. Pojďme ještě trošičku hlouběji k tomu dotazu. Zaznělo tam Soudruh Dlouhý, Soudruh Klaus, Soudruh Zeman. Jak vy se díváte na minulost některých ze stávajících kandidátů, vyjměme teď z toho pana Václava Klause, která je propojena s minulým systémem velmi hlubině? Já jsem v tom režimu žila, takže jsem ho prožila na vlastní kůži a byla jsem v roce 68 mladá, bylo mi těch 20, 21 a když se to zlomilo, tak jsem to brala velmi úkorně, hodně jsem tím trpěla a viděla jsem, jak lidi se pomalu lámou a začínají vstupovat do strany prostě proto, že to umožňovalo lepší život a lepší kariéru. Ta dělící čára byla jasná, zvolit si buď svědomí, anebo kariéru. A tedy? Většina, nebo tito lidé prostě se rozhodli pro tu kariéru. Já chápu, že někdo má rodinu, že se prostě bojí o děti. Jistě těch důvodů, proč tak činili, bylo víc, ale pořád to pro mě bylo to mravní selhání, protože oni vlastně žili na úkor těch, kteří to nemohli a nechtěli udělat. A měli se prostě lépe a možná, že se mají líp i dnes. Další divák má slovo. Dobrý večer. Slyšíme se, dobrý večer. Ano, dobrý večer, Jan dá Petra u telefonu.
Vítám vás. Prvně, musím říct. Ano. Tak. Možná by bylo fajn, kdybyste si stlumil televizi. Ano, stlumíme televizi. Tím se i lépe uslyšíme všichni tady navzájem. Prvně chci říct, že paní Fischerový fandím. No a chci se jenom zeptat takhle, jakoby, že my známe, že jak dopadneme my čtyřicátnici. Takhle jakoby v tom životě, říkáte, že ta ekonomika upadá, ale my jsme opravdu na mrtvém bodě v těch soukromých firmách. Takže jak to bude vlastně jakoby do budoucna, nebo takhle tak, jak to vlastně politici jakoby vidějí. Tak... Děkuju za otázku. Řekněte mi, jak dopadneme my čtyřicátníci, paní Fischerová? Já nejsem hadač z křišťálové koule, já to opravdu nevím, ale myslím, že vždycky jsou dvě cesty před náma a můžeme si vždycky vybrat. Já jsem člověk aktivní a vždycky jsem se snažila něco dělat pro to, aby to nedopadlo tím nejhorším způsobem, jak ve veřejném prostoru, tak v té politice. A myslím si, že v lidech už uzrává teď ten názor, že demokracie je přece jenom pobídka pro to, aby člověk něco dělal. Pořád jsou to ještě možnosti něco dělat a že čím dál víc lidí zvedá hlavu a že jsme možná v nějaké době změny a ta změna je v nás a na nás, abychom to vzali a něco začali dělat. Takže dopadneme tak, jak budeme aktivní a věřím tomu, že to bude mít nějaký dobrý výsledek. A teď jedna banka zveřejnila průzkum, podle kterého třicátníci s chutí do života mají před sebou vizi, že z něj budou milionáři ze všech prakticky. Takže pro třicátníky bychom nějaké ze zprávy měli, je to spočítané pro čtyřicátníky, zatím ne, ale uvidíme. Další divák má slovo, dobrý večer. Haló? Ano, slyšíme se, dobrý večer, jste ve vysílání. Tady divák Jando z Dobřichovic, dobrý večer. Já paní Fischerový velmi fandím, uznávám její názory, ale přece jenom také trošku potřeba reprezentovat Českou republiku. A proto bych se chtěl paní Fischerové zeptat, kolika světovými jazyky vládne, pokud by nás reprezentovala ve světě, aby byla schopna v podstatě komunikovat v Evropské unii a možná i někde dále v euroatlantském prostoru. Děkuji za odpověď. Děkujeme za praktický dotaz. Prosím. Já vládnu angličtinou průměrně. A myslím si, že dnes ta angličtina je naprosto světový jazyk, že se s ním dá domluvit všude. Ostatně i v Evropské unii, v parlamentu, každý mluví ve své vlastní řeči a jsou tam překladatelé. Takže já si spíš myslím, že je samozřejmě důležité mít nějaký prostředek komunikace se světovými politiky. Domnívám se, že angličtina je dostatečná. Je pravda, že i francouzský prezident teď údajně začal chodit do kurzu angličtiny, takže... Takže i tak já je to myslím, možné. Já myslím, že máte pravdu, ale vizionářka. Hlavně chci říct, že je třeba mít co říct a že jazyk je nástroj. Další divák volá. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Zdeněk Špárek, dobrý večer. Zdravím vás, dámy obě. Děkujeme. Chtěl bych vyjádřit paní Fischerové svou podporu. Jsem mladý člověk a jsem pevně rozhodnutý volit. A chtěl bych se vás, vážená paní Fischerová, zeptat, v případě, že kdyby vaše kandidatura nevyšla, koho byste mi doporučila zvolit alternativně. Děkuji moc, držím palce, hezký večer a nashledanou. Hezký večer, prosím. Já stále říkám, já jsem na začátku, když jsem ještě netušila, že sama do toho vstoupím, mě oslovila Zuzana Rojtová, kterou znám z doby své politické činnosti a byli jsme si blízko a velmi jsem si ji vážila. Jestli bych jí nevyslovila podporu a já jsem řekla, Zuzano, já tě samozřejmě podporuju, ale pokud občanská společnost vygeneruje nějakého kandidáta, tak potom budu asi podporovat také jeho a není úplně vyloučeno, že to i bych mohla být já a Zuzana říká, to je v pořádku, když tak já potom budu zase podporovat tebe. Takže já samozřejmě Zuzany si vážím a nepochybně bych ji podporovala, ale stejně tak si třeba vážím Jiřího Dinsbíra, protože už teda ze své rodiny získal určitou statečnost a nadhled nad věcmi a myslím si, že je to taky člověk, který má v sobě hodně slušnosti. A... Mimochodem, Zuzana Rojtová bude zítra hostem našeho pořadu. Volejte prezidentovi. Na co byste se jí zeptala? Já bych se jí zeptala, jak to všecko snáší, ten nápor a jestli se vůbec dostane do Evropského parlamentu, protože mám pocit, že to nejde skloubit. My otázku zítra podáme Máte, za vás. Dobře. Vy stále telefonujte dnes Táně Fischerové, my tu za chvíli zase budeme. Dobrý večer, stále voláte prezidentovi, dnes je hostem našeho pořadu Táňa Fischerová a další divák se dovolal. Dobrý večer.
Antonín z Benešova. Slyšíme vás, Antoníne. Mluvte, prosím. Já jsem teď se připojil, takže nevím, o čem byla řeč, ale chtěl bych se paní Fischerové zeptat, jaký je názor na komunisty vůbec ve vládě a jaký je názor na Vladimíra Dlouhýho, že se přihlásil jako kandidát na prezidenta. Děkujeme za otázku o vašem vztahu ke komunistům hlubinném. Už řeč byla, tedy pojďme prakticky k tomu. O komunisti ve vládě. Přemysl Sobotka řekl, že by takovou vládu nejmenoval, že by raději abdikoval. Jak byste se k tomu postavila vy? Zrovna jsem včera byla na diskusi v Plzni na akademické obci, kde byl taky Karel Schwarzenberg a další spolukandidáti. Já musím říct, že o svém vztahu citovém ke komunismu jsem už řekla dost, ale ta otázka je vlastně jiná. Ta otázka míří k tomu, co bychom udělali v případě, že by oni byli jediní měli koaliční potenciál, jediní by byli mohli jako levice sestavit, požádat důvěru o důvěru ve sněmovně. Co byste jako prezidentka udělala? No, a já si myslím, že jestli žijeme v demokratické zemi, tak nemůžeme udělat nic jiného, než se povýšit nad svůj názor a prostě respektovat vůli voličů, protože já přece nestojím nad zákonem, to je první věc. Volební výsledky jsou volební výsledky. Já si myslím, že je to hypotetický, že se to prostě nestane. Ale za druhý, jestli tam není nikdo jiný, koho by prezident mohl pověřit a kdo by mohl dostat důvěru, tak nastává krize v zemi. Tedy vy byste z hradu neodcházela za takové situace. A představte si to, že by tady nikoho nepověřil a ještě by nebyl prezident. Takže by nastal chaos v zemi, protože by abdikoval prezident a neměli bychom vládu. Tak co bychom dělali? To přece nejde, tu odpovědnost musíte vzít a musíte vědět. Já se teď pousmála, promiňte, protože s vládou je to stále nahnuté a jestli budeme mít prezidenta, to se docela bude vyjasňovat teprve až pozítřku. Přijde chaos. Budeme mít jenom. A chtěla bych podotknout, že podobně mluvil taky Karel Schwarzenberg a toho jistě nikdo nemůže vinit z toho, že by měl nějakou afinitu ke komunistům. Ještě byl konkrétní dotaz na pana Vladimíra Dlouhého. Já se nechci strefovat do svých kolegů. Já si myslím, že on má sám dost problémů s tím, s tou svou minulostí. Je to na něm vidět, už se za to i omluvil, že asi dostává svou porci a ona se ta minulost prostě vždycky vrátí. Všechno vás dožene. Všechno vás vždycky dožene. Já myslím, že mu teď není moc dobře. Zeptali jsme se vás, koho budete volit. Tak to jste nám odpověděli. Vy jste přemýšlel, koho budete v prezidentských volbách volit? Ani ne. To jako nevím. Zatím vůbec nevím, to nemám čem takovým. Takhle vím, že se má volit, ale jako koho vybrat, to jako asi těžko, protože podle mě tam se nehodí ani jeden. Nebudu vůbec nikoho volit. Tam žádnej vám sympatický? Vůbec nikdo, v té republice fakt vůbec. Ještě jsem nepřemýšlel. Ani žádného favorita tam nemáte? Ani favorita nemám žádného. Koho budete v prezidentských volbách volit? Vím, Zemana. Tak kromě jedné dámy, zdá se, že lidé si myslí, že mají ještě čas a pojďme si říct, času je dost. Času je dost. Jak se díváte na kauzu s falešnými hlasy? Přišla tady otázka skrze e-mail. No, mně to úplně není jasné, jak ty falešné hlasy vlastně mohou tam naskákat. Dovedu si představit, že někdo se podepsal pod jiným jménem, ale těch lidí tolik není. Já jsem občas na té ulici byla, viděla jsem, že to lidi berou dost vážně. Takže buď by někdo musel sfalšovat nějaký počet hlasů a dát to proti kandidátovi, to je jedna možnost, ale to si nemyslím, že by někdo dělal. Čili mně to není úplně jasné, spíš si myslím, že to je neúplně vyplněné, že to je spíš nedbale vyplněné, takových listin jsme tam našli dost. A vy byste nad tím přimhouřila oči v tuto chvíli, anebo jste svolná s tím, jak to teď běží, že se teď škrtá a zítra se řekne, jak jsme na tom? Já nevidím do toho, co se vlastně škrtá, jestli jsou to ty nedobře a neúplně vyplněné listiny. Toho, až přijde vlastně ta definice, ale jinak já bych to nechala, prostě co je, to je a nemá, asi pro mě osobně nemá cenu se soudit. A nechala byste vás 11, tak jak jste nechala bych nás mezi 11. sebou se ano, porovnat. Ano. I takový názor tady zazněl a další divák volá. Dobrý večer. Dobrý večer. Máte slovo, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Divák ze Blonce. Já bych měl dotaz na paní Fischerovou, jaký má názor na odsouzené v naší poslanecké sněmovně, vy, pan Pekárek a další.
Odsouzené nepravomocně, abychom byli přesní, nepravomocně odsouzeného pana Pekárka ve sněmovně. Děkuji. Co jste tomu říkala, když přišel nový poslanec, novopečený, už rovnou s flastrem? Normálně ti poslanci se pak vydávají s tím flastrem, ale teďka už rovnou přišel. No víte, je to obraz smutného a bědného stavu naší politiky. Ale nepláčete, usmíváte se. No ne, tak je to takový ten hořkej úsměv, jo, protože co člověk, jako kdybych tady začala plakat, je to úplně stejný. Já jsem byla v Indii a tam mi říkali, že tam, když se řekne slovo politik, že je to nadávka, že si tam vážejí herců, ale politici tam utíkají před trestním řízením do politiky. A já jsem si říkala, to se u nás nikdy nestane. A teď mám pocit, že se k tomu, jestli je to tedy pravda, že to v Indii tak je, blížíme, protože už to začíná být jako docela zvláštní, že se zrovna v tomto období tolik politiků začíná blížit k nějakému odsouzení. A určitě je to teda známka velmi nedobrého stavu. A je pravda, že někteří z nich už si něco v té politice odpracovali. Tenhle ten je úplná tedy výjimka, doufejme, tedy rozhodně nepravomocně odsouzená je to výjimka. Mimochodem, pojďme přemýšlet společně o tom, co se lidem vybaví, když se řekne politik tady u nás. Já o tom budu přemýšlet, my se možná zeptáme v nějaké anketě příští diváku. Samotnou by mě to zajímalo, jestli už jsme v Indii nebo ještě ne. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, madam, máte slovo. Tak já bych chtěla pozdravit paní Fischerovou, jelikož ještě nejsem rozhodnuta, koho budu volit, tak sleduji váš pořad a názory paní Fischerové mi jsou velmi sympatické, hlavně na tu poslední otázku, kdyby byla prezidentem, jestli by teda jako komunistickou vládu nechala nebo nenechala, to opravdu mám stejný názor a chtěla bych se jí zeptat ještě na toto, jaký má názor na bratří mašiny, jestli byli vrazi anebo hrdinové. Děkuji. Děkujeme pěkně. Den. Další téma, které se vrací, názor na kauzu bratří mašínů. Já myslím, že tahle kauza bude jitřit naši společnost asi co budeme ještě živi a co budeme tohle pamatovat. Já hrozně nerada vidím to černobílé ano, ne. Já myslím, že oni jistě byli stateční a určitě se inspirovali svým otcem, který prostě byl jeden z velkých hrdinů té druhé světové války, ale pořád si myslím, že ta cesta, kterou oni šli, nebyla správná, aspoň podle mého názoru. A jakkoliv si vážím jejich statečnosti, tak přece jenom odmítám to, jakým způsobem to udělali. To znamená, jakkoliv si vážím toho, co říkáte, takhle jasně, jako prezidentka, byste byla vystavena situaci říct ano nebo ne? Protože byste zkrátka dobře byla. Ne, vyznamenání ne. Další divák je ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, Homola. Vítám vás, dobrý večer. Ptejte se paní Fischerové. Chtěl bych se zeptat paní Fischerové na jednu věc, jestli se cítí tak silná, aby mohla to někdy by byla zvolena prezidentskou, vést tento stát za takového stavu, jak zatím teď momentálně stát je. V jakém je stavu podle vás náš stát, kdybyste to měl charakterizovat? Podle mého názoru, ano. Stát není v dobrém stavu, takže jako proto se jí chtěl zeptat, jestli se cítí dost silná na to, aby to všechno jakoby zvládla. Ještě mi dovolte jednu otázku. Myslíte si, že prezident tohle vyřeší, tenhle váš pocit, že stát není v dobrém stavu, že přijde prezident a dá stát do dobrého stavu? Sám prezident to určitě nevyřeší, ale prezident bude jmenovat lidi, kteří by to mohli vyřešit. Koho budete volit, jestli se smím zeptat? No, nebudu volit ani komunisty, nebudu volit ani sociální demokracii, nevím. Ještě nevíte? Ještě nevím. Děkujeme, že jste zavolal. Hezký večer. Já děkuju, nashledanou. Já jsem ráda, že jste to řekla, protože prezident není ten, kdo může něco vyřešit. Prezident je ten, kdo může věci pojmenovávat, kdo může jasně říkat, pojmenovávat stav naší společnosti, vyjadřovat se k aktuálním problémům. Samozřejmě vedle svých pravomocí, které jsou jasně dané, tím ovlivňuje taky to hospodářství, například tou bankovní radou a ústavním soudem, to jsou velmi důležité věci a pravomoci, tak jeho hlavní úkol v tom, jaký je, jak se chová a co říká a co dělá.
dělá. A mě se mnoho lidí ptá, jestli jsem slabá. Asi to souvisí s tím, že si pořád všichni myslí a znají mě hlavně z adventních koncertů a neznají jinou stránku. Samozřejmě, že kdyby člověk neměl v sobě nějakou statečnost a odhodlání, tak by tohle dělat nemohl, ale to už jsem projevila, když jsem šla do politiky, protože mě se tam taky nechtělo a nakonec jsem tam vstoupila. Jste deklarací toho, že se cítíte dost silná na to, abyste vedla naši zemi, byť podle tady toho diváka není v dobrém stavu. No, naše země je ve velmi špatném stavu. Dokonce. Ano. A vy jste dost silná na to, abyste ji vedla. Můžu ty věci pojmenovávat a můžu se snažit něco zlepšit ze všech svých sil a ze všech svých možností, které mám. Další divák se nám dovolal skrze Skype, ale z režie mám informaci, že nemáme obraz. Dobrý večer. Dobrý večer. Obraz nemáte, páč se nechci prezentovat nijak. Paní Volchová, paní Fischerová, jsem ochoten uvěřit tomu, co říká paní Fischerová, ale nedovedu si představit, jak si představuje, že by byla schopná ukučírovat stávající politickou prezentací. Je všeobecně známo, že většina populace považuje třeba Senát za zbytečnou instituci. Je to všeobecně známo, pojďme prosím ke konkrétnímu. Položte otázku paní Fischerové konkrétně. V době, kdy nám hrozí ekonomický kolaps, je to zbytečný luxus. Jak je její názor na tuto věc? Děkuji vám. Je to zajímavá otázka na Senát. Vzhledem k tomu, že prezidentské pravomoce v České republice do velké míry závisejí od existence Senátu podle ústavy. Tedy jaký je váš názor na existenci Senátu? Já si myslím, že tento názor, že Senát je zbytečný, začal už při jeho vzniku, protože tehdy, pokud vím, tak některé strany jej vůbec nechtěly, myslím, že to byla ODS a komunisti. A nějak se rozšířilo, že tato instituce je nadbytečná. Já si osobně myslím, že vůbec není nadbytečná. Jednak jsou to vyvážené pravomoci. Něco jiného je, kdo se do toho vůbec do politiky dostává, ale to bychom se mohli bavit i o sněmovně, jestli teda náhodou není zbytečná, když je tam poslanec, který je nepravomocně odsouzený. Ale Senát má své pravomoci významné. Senát opravdu opravuje mnohé legislativní, až bych řekla paskvily, někdy napravuje a je velmi, velmi významný v tom, že může opravit něco, co by jinak šlo už třeba ven. A myslím si, že to rozdělení těch mocí je správné, takže já osobně, navíc by se musela měnit ústava, jsem nikdy nebyla pro rušení Senátu. Další divák má slovo ve vysílání televize Pětka. Dobrý večer. Dobrý večer, já bych se jen chtěl zeptat, co říkáte na Vladimíra France. Děkuji, naschledanou. Děkujeme za zavolání. Mladý hlas, dětský hlas, zjevně zřejmě fanoušek Vladimíra France. Co říkáte na kandidaturu Vladimíra France? Mimochodem je tady i otázka přímo, kterou někdo poslal z Chomutova, která zní stejně. Co říkáte na kandidaturu Vladimíra France? Já ji docela vítám, protože mě Vladimír Franc přináší další barvu. Já jsem docela ráda, když je to pestrý. Teď nenarážím na jeho tvář, ale myslím, je to umělec, hudebník, svérázná osobnost a já jsem docela ráda, když je tam celé spektrum osobností a je to vlastně obraz určitý naší společnosti, takže já to vítám. Překvapilo vás, kam až se prozatím Vladimír Franc dostal? Svým způsobem překvapilo, protože jsem na začátku si myslela, že to je jenom jeho fanklub úzký, který ho nominuje, ale je vidět, že se to někde rozšířilo a že zřejmě na to prostě určitá část společnosti slyší. Mimochodem bude tady v pondělí na vašem místě, ano. Vladimír Franc. Na co byste se ho zeptala? No, možná, jak se má, možná, že jestli opravdu je ochoten opustit svou profesi, protože jestli je někdo opravdu umělec, tak je to pro něj bolestný proces. Další divák má slovo. Dobrý večer. Dobrý večer, Jindřich Koman. Já vás moc zdravím, paní Fischerová. V úvodu pořadu jste zmínila takovou absenci duchovna v českých krajích. Měl bych na vás takový dotaz. Jestli byste byla pro zavedení volitelného předmětu na základní škole, jako je výuka křesťanského náboženství, to je první dotaz. A potom se vás chci zeptat, co říkáte na omezení vyslovené Evropskou unií, které dostalo Slovensko, kde byl zamítnut návrh výroční mince, na které byl znázornil Cyril a Metoděj se svatozáří a s křížem a bylo to Evropskou unii zamítnuto. Jaký na to máte názor? Děkuji za odpověď. Děkujeme za otázku, prosím.
Tak začnu odzadu, já to slyším poprvé, já nevím, že Evropská unie něco takového zamítla, takže mě to překvapuje. Přiznám se, že já to slyším poprvé, ale řekněme. Jestli s tím mám pracovat jako s faktem, tak jsem překvapená, nevím, proč by si nemohli udělat svoji minci, to opravdu nevím, kdo by to mohl zamítnout, a jestli to souvisí s bankovním nějakým sektorem. Tam zřejmě šlo o ty symboly, které na té minci jsou, tedy asi nějakým způsobem zřejmě... Že vadějí náboženské symboly, to protože... To je zřejmě ta otázka, no, tak to která já, k tomuto spěje. Já takovou tu korektnost moc neuznávám. Já, když se šíří, že se nebudou slavit Vánoce, protože je to každého soukromá věc, tak my žijeme v křesťanské civilizaci a Evropa má prostě tuto minulost, takže tohle to je pro mě něco spíš zvláštního. Zavedení výuky náboženství do škol. Nevím, já tady nemám názor, já osobně si myslím, že je soukromá, že je to věc vnitřní svobody, jaké náboženství si zvolím a co chci dělat a kudy jdu, takže nejsem si úplně jistá, zda to má být předmět. Další divák dostává slovo v pořadu Volejte prezidentovi. Dobrý večer. Dobrý večer, já bych nejsem se chci omluvit za ty méně chytrý dotazy, které mám, ale opravdu potřebuji vědět, koho volím. Pojďme se shodnout na dvou, prosím, dotazech, které položíte. Máte ano. Slovo. Já si myslím, osobně si myslím, že nový prezident je, že je jedna z posledních nadějí a šancí, který tenhle ten stát ještě má. My nejsme schopni z vlády odvolat ty lidi, kteří tam páchají nějakou trestnou činnost. A patřím do té rodiny, já jsem vás asi urazil tím brutálním násilím, jak jsem se paní Fischerovi ptal na to, jestli zavraždili někoho z rodiny. Já patřím do té rodiny, kde byl někdo zavražděný. Vyinscenovaný, vypíplený. Pojďme k otázce, prosím. A otázka je taková. Mě třeba vyhodili ze školy, jo? Zakázali mi studovat, na to mám doklad. To je tvrzení. Otázku, prosím. A s těma Rašinovejma taky nesouhlasím jako paní Fischerová. A otázka zní, protože tam bylo pácháno to násilí, aby to nebylo brané jako nějaká msta. Co by se mi stalo, kdybych šel, a dneska jsou ty komunisti, máme ty komunisty, Bubeníček má být nějakým hejtmanem někde, nějaký náměstek ministra školství. Co by se mi stalo? A nebo jestli by mi paní Fischerová jako... Co by se vám stalo? Už jsme vedli pomalu k otázce, jsme mířili, pojďme k ní. Co by se vám stalo, kdyby? Kdybych šel na tu radnici a tomu hejtmanovi tam dal pár facek, nebo toho... Proč byste to dělal, pane? Můžu se zeptat, proč byste někomu dával pár facek? Za to, že je komunista? Ano, ano. Všichni komunisti dostali milost. Je mi to, tady nikdo nebyl potrestaný. Vás kdyby vyhodili ze školy, nebo kdyby vám někoho zavraždili, mámu, tátu nebo sestru. Promiňte, tak, při všem respektu k těm věcem, které říkáte, já se jen ptám, proč byste šel na tu radnici a dal někomu pár facek? Vy říkáte, protože je to komunista. Máte dojem, že byste tím deklaroval svůj názor v tu chvíli? Ano, protože on nemusí být v chlášti. Neumím pochopit, já si to neumím vysvětlit. Jo, já chápu, že třeba Václav Havel proti ním nešel, aby to nebylo z té pozice, jako že se jim nějak stí nebo něco, ale Václav Klaus už mohl, nebo někdo mohl něco s těma komunistama udělat. Rozumím, kam jste mířil, děkuji, že jste zavolal dnes po druhé a budeme se těšit, že zítra zavoláte zas, respektive třeba v pondělí. V každém případě, co by se pánovi stalo, tomu mohu říct, pokud by dotyčný komunista na něj podal oznámení, tak by měl oplétačky pán. Asi by to muselo dopadnout omluvou, možná pokutou. Nicméně, pojďme k té podstatě věci. Kam jsme tedy dospěli, když někoho takhle rozezlí, že se na radnici objevil v roce 2012 komunista? Já to na jedné straně chápu, protože já tu hořkost cítím taky. A když vidím, že se staré nomenklaturní kádry vracejí a přitom jsme si tak oddychli, že už tam nejsou, tak je to hořkost, je to překvapení. Na druhou stranu je třeba vědět, proč se to stalo. Stalo se to asociální politikou posledních vlád, protože já si nemyslím, že je tady poptávka po minulém režimu, ale že lidé jsou zoufalí mnozí a že mají pocit, že to sociální ti komunisti dneska hájí. Srovnávat je s komunisty 50. let už asi opravdu nejde. Já je spíš mám zafixované jako ty normalizační kádry. Ale jaké řešení... Nevím, prostě lepší politika našich vlád, sociálnější a aby se vědělo, že tady žijou lidi, kteří opravdu už někdy nemohou zaplatit složenky, které honí exekutoři a kteří jsou na tom špatně. A stalo se to v důsledku voleb, to je taky fér. Ano, protože lidi měli dojem, že tohle je zachrání. Další divák se nám dovolal. Dobrý večer.
Dobrý večer. Máte slovo, dobrý večer, vítejte. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat paní Fischerové, je to taková oživotná věc, bezúhonnost. Je strašně hodně lidí, kteří jedou do politiky, kteří obhajují zdravotnictvo a různě těch bela věcí. Ako prezidentka, jako paní Fischerová, co by na to řekla, kdyby išel do politiky člověk, který je bezúhonný a jednoducho, kdyby udělal nějaké dlhy voči zdravotnictvu, sociálním pojistěním a také věci, že kdyby ti lidi byli trestaní, kdyby ti politici nerobili takové dluhy, jako dělají v této republiky, kdyby neokradali lidi, co by na to říkala, že jednoducho bezúhonnost, jednoducho ty lidi, politici by byli bezúhonní a jednoducho, kdyby něco udělali špatného, tak by byli za to trestaní. Tak, jako obyčejní lidi. Děkujeme. Nevím, jestli bezúhonnost, několikrát zopakovaná, je ten správný termín, o který tady jde. Jak se díváte na to, že by ti lidé, kteří v politice činí to, co činí, nebyli chráněni imunitou třeba? No tak já jsem vždycky prosazovala to, že imunita se musí vztahovat jenom na projev ve sněmovně, že žádná jiná imunita nemá existovat. Já jsem si tím jistá a vždycky jsem proto taky hlasovala. Ale já jsem prostě pro odvolatelnost politiku. Já si myslím, že politik, který se takto zpronevěří, musí být nějakým způsobem odvolatelný, protože jinak to opravdu vede k té zoufalé situaci, že lidi mají pocit bezmoci, protože se vlastně nic neděje. Já třeba vůbec nechápu, jak je možné, že někdo, buď nějaký státní úředník nebo politik, většinou jsou to ti nastrčení úředníci, podepíše špatnou a nevýhodnou smlouvu pro stát. A pak se mu nikdy nic nestane, pak zmizí z toho místa, řekne se, on už tam není. Ale my neseme důsledky špatných smluv, tady prostě musí být odpovědnost, ale zase jsme u zákona o státní službě, který prostě do dneška neexistuje a je to prostě opravdu ostuda politiků, že nedokázali ho implementovat do našich zákonů, protože on je snad přijatý, ale je stále u ledu a čeká se, kdy bude zaveden mezi naše zákony. A přitom to je jeden z klíčových antikorupčních zákonů. Vypadá to, že se člověk nemusí stát prezidentem na to, aby měl ještě spoustu práce. Stačí ano, to zůstat jistě. Mnohdy tam, kde je, třeba v parlamentu, být politikem. V každém případě vy dnes volejte Táně Fischerové. Stále ještě můžete, my tady pro vás jsme. Dobrý večer, vy stále voláte do televize Pětka, my stále zvedáme telefony a dnes přepojujeme vaše otázky Táně Fischerové, našemu dnešnímu hostu. Prosím, další máte slovo. Dobrý večer, tady Jarda z Mariánských Lázních. Zdravíme vás do Mariánských Lázní. Prosím, otázku. Zdravím paní Fischerovou a musím ke vší úctě k ní se jí zeptat na něco nepříjemného. Vždyť prosím vás pěkně, 4 roky jste byla v parlamentu, schvalovala jste zákony, schvalovala jste rozpočty a jestli se nemýlím, tak těch seker tam bylo se sakramentských za vašeho poslancování. A teď děláte, jako kdyby se vás to netýkalo, jako kdyby všichni to nasekali, ale nevšiml jsem si, že byste některý zákon o rozpočtu vetovala. Možná, že se mýlím, ale děkujeme za otázku. Bylo by dobrý nalévat lidem čistýho vína. Já myslím, že vy máte taky určitý podíl na tom, co je a ne, že ne. Nalejeme. Vy jste byla v parlamentu v letech 2002 až 2006 za Unie svobody. Tedy prosím, odpovězte. Jednak bych se chtěla optat, jestli jste se někdy podíval na to, co jsem tam dělala. To je to první, protože jinak se těžko můžeme spolu bavit. To je to první, co jsem řekla, že občan se musí zajímat. To druhé, zákon o státním rozpočtu je základní zákon země. Já, jakkoliv poslanec může dělat cokoliv, tak zrovna u tohoto zákona položit rozpočet je opravdu pro jednotlivce zvlášť, je opravdu hodně silná káva, protože to v tu chvíli znamená, že může být rozpočtové provizorium, že následuje chaos. Prostě rozpočet je základní zákon země. Já jsem se jednou zepřela, to pravděpodobně nebudete vědět, u jednoho rozpočtu, protože kultura šla natolik ke dnu a na živý umění nezbylo už vůbec nic, že
jsem šla a řekla jsem, že sice nepoložím rozpočet, ale nebudu pro něj hlasovat. To znamená, že odejdu ze sálu, což je dost špatný signál pro koalici. A tehdy se mi opravdu povedlo, že kultura nakonec dostala na živé umění do toho rozpočtu 100 milionů. Takže jsem se v tomto ohledu zachovala poměrně dosti odvážně, to tam nebývá zvykem. No, vy jste vlastně dokázala, jak říkají vaši tvrdší kolegové, ano, tvrdší ražení, vydílovat peníze pro kulturu. Mimochodem, vy jste říkala, že je potřeba se podívat. Já jsem se podívala, 94% účast při hlasování vaše. V tomto před vámi smekám jako volička. Za vás prošel, předložili jste zákon o registrovaném partnerství, byly tam některé ekologické zákony. Zkrátka dobře, vy jste si mákla. Ale já jsem se vyjadřovala k zákonu o veřejných zakázkách. Upozorňovala jsem na to, že když chce někdo z veřejných rozpočtů jednu jedinou korunu, tak ji musí vyúčtovat, že prostě neexistuje, že ne. Ale vždycky jsem prohrála, protože ty moje pozměňovací návrhy nebyly přijaty v zákonu o střetu zájmu. Nakonec jsem pro něj nehlasovala, protože byl špatný. Teď se mluví už po XT byl novelizován a znova se mluví o tom, že se musí novelizovat. A k vaší ještě otázce. Ono málo kdo si všiml, že zadlužení našeho státu stouplo velmi za vlády posledních pravicových vlád. To se pořád říká, ano, ten trend dluhu byl nastartován, ale u nás je dluh jeden z nejmenších v Evropě, takže... Máme poslední 3 minuty, ano. Stihněme ještě 2 diváky, kteří se strašně moc vás na něco chtějí zeptat. Dobrý večer. Dobrý večer, Štefan Čartovský. Vítejte, prosím, o stručnost, ptejte se. Dobrý večer, Štefan Čartovský. Paní Fischerovou znám velice dobře. Chci se zeptat, jaký má názor na pana Fischera proti kandidáta. Děkujeme. Mějte se hezky, prosím. Já jsem si řekla, že nebudu kritizovat svoje kolegy, že to prostě není fér, že si máte vybrat každý z vás, zvážit ty hodnoty, které každý z nás přináší a rozhodnout se sám. Na druhou stranu se od vás očekává, že se nějakým způsobem postavíte k soupeři. Řekněte mě třeba něco pěkného, když ho chcete kritizovat. Já ho moc neznám, se přiznám. Pro mě on vstoupil vlastně do politiky až v okamžiku, kdy byl požádán, aby opustil statistický úřad a šel zachraňovat vládu a dělat premiéra. Tak byste mohla třeba vybočit ze zvyklostí a já jsem ho viděla, jak šel v červených džínách k těm voličům, vystupoval takhle z autobusu, nebo takové video byl na chatě. Takže byste ho viděla takhle? Viděla já jsem teda fotografie z toho, no tak víte, že byste něco pěkného třeba řekla, když nechcete kritizovat. Já o něm vlastně, já o něm strašně málo vím. My opravdu jsme se v životě potkali jednou a já nemůžu o něm říct ani dobré, ani špatné. Já ho prostě neznám. Je to váš soupeř, možná je potřeba poznat soupeře, tak. Ale ne, já s ním nesoupeřím, já opravdu tvrdím, že já nesoupeřím. Jo. Mě pořád někdo chce vnutit ten boj o hrad a my všichni prostě bojujeme jeden s druhým. Ne, já to obracím, já říkám, tady je pestrá nabídka, vyberte si. A tak logicky chcete, aby ti lidé nevolili Fischera, ale volili vás? Nebo se ne, pletu? já to takhle neberu. Já nechci, aby nevolili Fischera, já chci, aby zvážili všechny hodnoty, protože teď konečně mají tu možnost. Je vidět, že tady jsou diváci, kterým se některé moje činy nelíbí, tak mají někoho jiného, ale oni rozhodují o své volbě a pak za ní musí stát. To je právě to rozhodnutí a já chci odpovědného občana. Tak jeden odpovědný občan teď volá, je poslední, kdo dnes promluví. Dobrý večer. Dobrý večer. Jste to vy, dobrý večer, máte slovo, no. Prosím o stručnost. Já bych se chtěl zeptat paní Fischerové na kauzu Rád, jestli byste dala panu doktorovi milost. To je asi všechno, děkuju. Děkuju pěkně. Kauza doktor Rád. Já bych s milostmi v tomto ohledu šetřila, protože si myslím, že to se musí opravdu uvážlivě, to není jako každodenní chleba, ale já počkám na výrok soudu a na verdikt. Já opravdu zatím nevím, co vlastně proti němu mají. Já se jenom divím, že je tak dlouho v té vyšetřovací vazbě. To je neobvyklé a když vidím, že pan Dalík tam ani nevešel, tak člověk si klade otázku, jestli je tady nějaká rovnost v tomhle ohledu, nebo jestli je
je to všecko tak spravedlivé a vyvážené, ale jinak já o té kauze vlastně nic nevím a počkám si až na to, co bude opravdu známo. Paní Fischerová, děkuji, že jste tady byla. A vy, milí diváci, prosím, sledujte nás zítra. Tady bude na místě paní Fischerové, paní Zuzana Rojtová, na mém místě Petr Skoč do pole a už se na vás těší. A já se těším v pondělí, bude tady Vladimír Franc. Mějte se hezky, nashledanou. Děkuji vám mnohokrát.